Dobrý den, zdravím všechny posluchače VolkaCastu. Po týdnu jsme opět tady. Mé jméno je Jan Prokop, se mnou tady Kuba Hladík. Čau, Kubo. Čau, čau. My jsme se zase sladili do barev, aniž bychom to plánovali, ale tentokrát jsme v bílé barvě. Nicméně, proč jsme tady? Jsme tady kvůli tomu, že Mladá Boleslav hrála s Libercem v neděli, vlastně včera. Takže si k tomu pojďme hodit nějaký krátký komentář. Já bych začal asi tím, co se stalo ještě před zápasem, a to je úklid stadionu, Kubo. Jsme si o tom psali, tak pojďme začít tímhle s tím. Stalo se to vlastně, myslím, že ve čtvrtek, že se to bylo odprezentováno na sociálních sítích, takže ve středu ve čtvrtek se uklidil stadion. Jaký je na to tvůj pohled? Tak za první pohled, nebylo to dokonalý ten úklid, co jsme viděli na tribuně. Ale ne, to je samozřejmě sranda. Co na to říct, no, jako bavili jsme se o tom krok dobrý, kdyby přišel před prvním zápasem, jako by před sezónou, takže se prostě naženou mladý, uklidí se, trošku se to tam zase zvelebí, tak asi OK, ale přišlo to po tom prvním zápase, který byl ostře propíraný na sociálních sítích, v médiích, my jsme to tady říkali, že to je prostě ostuda, posraný sedačky a atd. A přijde mi to jako prostě takový hašení požáru, no. A jako pozdě, vlastně. A nevím, jestli někdo sleduje nás, jestli to bylo třeba i trošku na popud nás, nebo jestli to bylo fakt, potom vlastně v e-sportu to bylo, ne? Taky psaný, rozmádlý. To bylo asi tam odtud vytrvané. A udělal se takovýhle krok, jako je mi líto těch kluků, který vlastně vem si, že mají prázdniny. Předpokládám, že to měly být třeba nějakých tréninků nebo místo nějakého soustředění. A prostě já, když to vezmu zpětně na sebe, kdyby mi někdo, já nevím, ve 12 letech řekl, dneska jdeš na let, jdeš oblízet stadion, tak asi budu docela naštvaný, já myslím, že rodiče taky, jo. Takže je to takový česky vychcaný, jo, bych řekl, ušetřilo se dost peněz asi. Ne, rozhodně. Mělo to přijít před tím prvním zápasem, pak by ten mediální obraz nebyl takovej. Ta forma je taky trošku nešťastná, jak ty říkáš, ty kluci mají asi prázdniny. Samozřejmě to, jak to ten klub udělá, v podstatě ty kluci jsou asi třeba, dejme tomu, rádi, že jako za to třeba něco dostali. Viděl jsem na fotce, že byli i hráči Ačka, takže tam třeba byla nějaká kvárla jako podpora nebo odezva od kluků z Ačka. Nicméně tam vypadalo jako, že nebo takhle uklízelo se určitě něco, co se mohlo uklidit i před 5 lety třeba. Jo. Mi to přišlo, tam se vymývaly ty kanálky a takovéhle věci. Takže se to vzalo jako z gruntu prostě všechno. Ale aspoň se to udělalo, i když třeba pozdě, tak jak ty říkáš, ten požár se aspoň jako uhasil a uvidíme, jak to bude dál, jestli bude ten oheň plápolat, nebo jestli už jako hořet nebude. Další věc, která se před zápasem stala, tak se otevřela pokladna číslo 2, ale brány vedle ní zůstaly zavřený. Ale my jsme tam čekali nějakých 5 minut, viděli jsme, že ty fronty nebyly tak velký, ale zase mohlo to být úplně bez front. Klub apeloval, aby si diváci kupovali vstupenky online, což je samozřejmě jako super vykomunikovat, to ušetříš práci, můžeš naplánovat, kolik máš prodaných vstupenek a podobně. Na druhou stranu, když pak uděláš akci Vezmi souseda na fotbal, která je jako dobrá v tom, že máš škodováckou dovolenou, takže mohlo přijít daleko víc lidí, ale zase se musíš u pokladny prokázat občankou, takže ten pak jako hapruje to, proč online, když stejně musí mít na pokladnu ukázat občanku, no. Jo, ale zase jsme u toho, nevím, tady to asi v novinách nebylo, možná, víš, jo, ty fronty taky, takže vlastně oni to asi neotevřeli kvůli nám, ale viděli jsme to fakt asi poprvé, možná po druhý, že jsou otevřený všechny. Každopádně, jak jsme tam čekali, tak já jsem ti říkal, když si vezmeš, kdyby nebyly otevřený ty dvě, které standardně nebývají, a dal jsi to do té jedné fronty, tak ta fronta je ještě delší než minule, no? Že ten zájem jako o to byl. Takže na jednu stranu OK, ale zase je to takový to hošení pořád až po, zase někdo na to musel upozornit, média, sociální sítě, že prostě tenhle problém je, tak se to udělalo. Takže za to asi OK, pak jak říkáš, stejně ty lidi si tam musí dojít a koupit si to, takže tam žádný tady posun asi v tom není. A když jsme tady u těch lidí, u toho počtu, tak zase hlášení 4100 lidí by fakt jako
asi úplně nesedí na to, kolik bylo obsazených sedaček na stadionu. No, tam k tomu bych se dostal, ale asi se to hodí říct teďka k těm frontám, 4100 diváků, nebo kolik bylo hlášeno, je moc. Já si myslím, že ta návštěva, jestli byla jako minule těch 3500, kterých bylo hlášeno, tak je to asi OK. Nicméně pojďme asi k tomu, co zajímá nás všechny, tak to je ten výkon, ten zápas. Sestava byla stejná jako proti Jablonci, to znamená vítězná sestava se nemění a v podstatě ten průběh toho zápasu mohl být podobný jako proti Jablonci, kdy Boleslav se pustila do soupeře. Ve čtvrté minutě Vasil Kušej kopal penaltu, kterou neproměnil. Myslím si, že mizerně kopnutá přesně do míst, kde ten golman si prostě šáhne, takže bohužel. A pak vlastně hnedka první standardka Liberce a gól na 1-0, který dal Matěj Chaluš. No a pak vlastně další moment, který ovlivnil ten zápas, tak je Kostkova červená karta ve 36. minutě a následná branka Kulenoviče ve 42. minutě. K tomu, tím bych uzavřel první poločas a teďka si to pojďme tyhle ty zásadní momenty tak nějak probrat. Takže co ta penalta? Penalta Ofiko je ve 4. minutě, ale já jsem dneska koukal zpětně na záznam, bylo to přesně ve 30. vteřině byl ten zákrok, kdy vlastně Suchomel dával krásnou průnikovou přihrávku, myslím, že na Marečka, do Vápna. Legenda po něm šáhnul. Za mě z tribuny penalta jasná už od začátku. Rozhodčí nepískal, pak dostal samozřejmě pokyn více pojat na video. Takže penalta, to si řekl, tam asi není co rozmazávat. Vasil to nekopnul úplně dobře, bylo to přesně do, dá se říct, jako do toho místa, kde ten brankář ty ruce má. No. Takže tam to byla taková jednoduchá situace pro Fliegena. A pak pokračoval, že jsme dostali vlastně z první standardky gól, to bylo po 4 minutách, nějaký 8 minutě. Myslím, že tam byl Marek Suchý v tom souboji, který Chaluže neubránil a ten nedal šanci Trmalovi, tam jako to chytat nešlo. To byla hlavička vlastně z malého vápna. Že to bylo jasný. Pak začal úřadovat ale pan rozhodčí Vokoun, který začal rozjíždět karetní mariáž, úplně brutální. A vlastně mezi 29. a 25. minutou rozdal 3 žlutý. A hlavně na naší straně teda. My jsme, takhle asi nemyslím, že my jsme byli nějak jako extra přemotivovaný. Nás trošku zabrzdili, jsme to říkali na tribuně vlastně po té penaltě, bohužel, že to může rozhodnout zápas, což vlastně tak jako i bylo. Ačkoliv to nebyl úplně tak špatný konec ve finále, ale ten zápas to ovlivnil dost, protože Vasil byl dole, pak tam měl ještě žlutou kartu, takže vypadalo to s ním všelijak. Ale ten tým to asi trošku srazilo, minimálně takový to soustředění, hlavně vzadu teda, protože dopředu jsme si furt něco vytvářeli, ale vzadu nám to skřípalo. A rozhodčí byl špatný, tomu se asi na konci, potom to si zhodnotíme. Červená karta ve 36. minutě, teď vlastně tady před natáčením jsme posílal jsme vyjádření, to bylo asi nějaký komise rozhodčích, bych řekl, kdy oni uvedli, že to bylo jakoby neprávem. Takhle, neprávem nařízený VAR, že VAR do toho vstoupil neprávem, že kdyby rozhodčí ho vyloučil přímo na hřišti, takže by to uznali, že by to nebrali jako chybu, že to bylo sporný, že to bylo mezi, že kdyby ho rozhodčí vyloučil rovnou, tak OK, mohl si to obhájit v pořádku, ale tím, že do toho vstoupil VAR, tak tam bylo pochybení VARu, protože VAR do tohohle vstupovat neměl a měl to nechat na rozhodčí. To jsem z toho tak pochopil. Takže vlastně vyloučení neprávem, tam Kostka, to bylo jako v souboji, těžký souboj, pokrýváš si balón, koukáš na balón a tou pravou nohou došlápneš vlastně hráče, trošku smůžte jako holeň a došlápneš mu kotník. Jako přísný, no. Jako žlutá maximálně. Jo, to já souhlasím, i ta vlastně komise rozhodčích tohle z toho uznala. Ono prostě, podle mě, když se ten rozhodčí pak jde podívat na ten VAR, tak vlastně najednou to vytrhne tu situaci z toho kontextu. Jo, kde tady prostě Kostka byl v držení míče, pokryval si ten balón, a v momentě, kdy ty jdeš koukat na tu obrazovku, tak vlastně nekoukáš na ten zákrok, jako na ten kontext toho, co se tam všechno stalo předtím a podobně,
a koukáš jenom na ten zákrok a vidíš tu nohu, která jakoby jede po té holeni nebo tak. Ale jako komise rozhodčích tohle to řekla, že VAR do toho neměl zasahovat, takže tady Boleslav může cítit nějakou křivdu. Mně se líbilo pak jako v rozhovorech, kdy Marek Kulič říkal, že jako nevyjadřoval se k tomu a v podstatě říkal, že se s tím musí poprat, s tím, co rozhodčí prostě jako nařídí, jo. Že tam nebylo nějaké jako brečení a podobně, třeba oproti Koupkovi, který jako zmínil to, že dostali gol 15 vteřin po tom, co už se jako nemělo hrát a podobně. Nicméně tam ta reakce na tu kostkou červenou byla taková, že Javo musel odejít ze hřiště. Na místo něj nastoupil Kadlec, který si odbil debit. A pak vlastně přišla, nebo ty si nakousnul ty žlutý karty. Tady si myslím, že mohlo být těch žlutých karet asi víc na straně Liberce. Tam byly zákroky, hlavně na Máru Matějovskýho, dva ostrý zákroky, kde třeba já jsem se díval, že ten VAR jako nezasáhl hnedka na ten první zákrok, který byl docela ostrý. Nicméně Boleslav obdržela 6 žlutých karet a Liberec 4. A nevím, no, tam jako některé zákroky, celkově fauly byly 29 faulů za ten zápas. Hrozně rozkouskovaný a některé ty zákroky byly jako komický v tom, jak hráči zahřovali, hlavně teda na straně Liberce, a rozhodčí jim to sežral i s navijákem. Ale vlastně Boleslav prohrál ten poločas 2-0, ale jediný, jako to byly jediný dvě střely Liberce na ten zápas. Ještě byl gol z offsideu, který vlastně ten hnedka po minutě toho, co Kulenovič krásně obstřel Trmala, tak přišel gol Tupty z offsideu. Tam teda to vypadalo, že to smrdí jako úplně debaglem, kdyby ten gol platil, tak to mohlo skončit lidi 5-0. Ale ten naštěstí neplatil a poločas jsme tak nějak jako ještě udrželi relativně dobrým rozdílem. Jo. Ale jako nutno říct, že Boleslav hrála jako líp. V podstatě tam Plechatý udělal, já nevím, 3-4 chyby v rozehrávce, kdy fakt jako daroval Boleslavi balón. A i vlastně stoperská dvojice Karafia Suchý, která to neměla lehký s Kulenovičem, který je převyšoval výškově, tak ho dokázala jako ubránit a moc těch příležitostí tam neměl. Takže já si myslím, že prostě ten zápas měla Boleslav, nechci říct pod kontrolou, ale byla jasně lepší. Akorát prostě chyběla ta efektivita. A dostaneme se teda do druhého poločasu, do kterého nenastoupil Marek Matějovský. Odůvodněný to bylo tím, že byl hodně v emocích po těch dvou zákrocích, které já jsem zmiňoval, takže ho nahradil Tomáš Ladra. A tady je důležitý říct, že vlastně Markovi Kuličovi vyšly ty střídání, kdy nám jako pomohli všichni hráči, kteří šli na hřiště. My jsme se o tom bavili v tom minulém díle, že to střídání nebylo tak výrazný, že ty hráči se tolik nezapojilovali, tak tady vlastně Tomáš Ladra hnedka na začátku poločasu tam dával balon do vápna a následně se přimotal i k těm dalším dvěma gólům. Tak v 79. snižoval Matěj Pulkrab a v 88. vyrovnával Marek Suchý. Ještě vlastně, co se hodně zmiňuje, nebo co bylo důležité, je střídání Davida Šimka, který tam šel jako ta věž, aby vyhrával ty hlavičkový souboje a pomohl Matějovi Pulkrabovi vepředu. Tak pojďme k tomu druhému poločasu. Jak jsi říkal jsi ty zákroky na Marka Matějovského, já jsem si dneska pouštěl ten jeden, kdy on tam vlastně zůstal ležet a pak šel vehementně nadávat rozhodčímu. Tak ten faul podle mě byl ne-li stejný jako kostky. Tam si myslím, že to měla být okamžitě červená karta, minimálně ten VAR měl znova zakročit a říct rozhodčímu Okounovi, ať se jde podívat, protože jasně, byl tam skluz, Mára tam byl ve skluzu, byl tam dřív a do toho ten borec ho prostě šlápnul úplně brutálně a myslím, že to nebyla ani žlutá. No, myslím si, že to je jeden zákrok, jo, to ten druhý ne. No, ale myslím, že za tenhle ten zrovna nebyl, takže to je poprvé neuvěřitelný. Jdeme k poločasu, nebo k druhému poločasu.
ty jsi říkal správně, Ladra to tam oživil, tam bylo potřeba někoho na kraj, protože v prvním poločase tam myslím, že byla nějaká situace, kdy tam právě ten Javo nebo Ladra chyběli, kdyby jsme vlastně museli jednoho stáhnout. Takže to. Žitný se uvedl celkem dobře, vlastně naservíroval ten první gól na Plukraba, který to měl, řekněme, docela jednoduchý hlavou z malého vápna. Šimek pak si říkal důležitý střídání, to vypadlo teď, důležitý střídání, protože tou svojí výškou tam rozrážel ty centry a vlastně my jsme hráli klasický takovýto český, když nevím co, tak to nakopl dopředu a to se docela dařilo. A pak vlastně standardka, myslím, že Tomáš Ladra, že kopal při tom vyrovnávacím gole, kopal standardku na zadní tyč a tam Marek Suchý svým prvním gólem v dresu Mladý Boleslavy zařídil důležitý vyrovnání, ta euforie na stadionu byla výborná, to jsme se vrátili do takových těch dob před těma 15 lety, kdy chodil plný stadion, Marek Kulič tam žil tím, hecoval fanoušky, takže to bylo zase po dlouhý době, to byl hrozně, hrozně hezký moment, kdy prostě ti bouchá to srdce a raduje se tam se všema, tak to bylo super. Ale jako, jak jsi říkal, my jsme i v deseti byli lepším týmem, což je prostě, když řeknu, hamba pro ten Liberec. Protože oni nepředli absolutně nic. Oni dali dva góly z ničeho, jasně, dali je nějakým způsobem, byly to hezký góly, dali je, ale neměli nic a trošku zklamání, jako dáš tam pět nových borců a ty borci ani neví, že hráli od nich. Jakože vůbec, ale. A já se pak nedivím, že v té Evropě ztrácíme tady s těma kosovskýma týmama, s těma, když ti přijede takovýhle tým. Teď Liberec furt ležel, furt brečel, jak si říkal, tam Boleslavská lavička řvala na to rozhodčí, ať už to nechá chvilku plynout. Je to souboj, jak ať nechá souboj. Při každém pádu a zařvání pískal prostě. A to je, já nevím, to... Já sám na tribuně jsem z toho hořkej a jsi úplně znechucený tím. My jsme to řešili, myslím, v loni při nějakým dílu, že taky přijel nějaký rozhodčí, který nás řezal úplně brutálně, proti Slávii možná. A ty jsi prostě hrál nejenom proti 11 hráčům, ale ještě proti rozhodčímu. A to tě musí tak ubíjet psychicky, ty už mu nemůžeš říct nic. A protože máš žlutou, že jo? Všichni měli žlutou. Myslím, že včera vlastně tak tři hráči od nás neměli žlutou, jinak dostali všichni. A to je jako, proto rozhodčí, já bych mu zastavil, nejen zastavil činnost, ale sebral mu peníze, protože to, že nepojdeš do práce, ti asi nevadí, ale to, že nedostaneš peníze, by si myslím, že by tě mělo trošku motivovat. A včera jsi to říkal ty, sednout si s tím rozhodčím po tom zápase a rozebrat si prostě ty situace, tady jsi udělal chybu, tady jsi to měl udělat jinak, tohle to, nevím, jestli to probíhá, je možný, že jo, ale tohle je fakt jako ostuda tý český ligy, když tohle někdo viděl, tak prostě musí si říct, co to je za úroveň. Jo, jo, přitom ten zápas začal docela dobře, tam do nějaký tý desátý minuty se oba dva týmy vlastně snažili hrát jako kombinační fotbal a podobně. Byly tam docela pěkný akce, ale pak se to začalo jako řezat a ten rozhodčí tomu jako vůbec nepomáhal tím svým výkonem. Nicméně, ty jsi to říkal, ostuda pro Liberec, protože Boleslav za celý zápas měla držení míče 60-40, na střeli taky vyhrála, rohy byly 6-0 a hraješ prostě v 10 lidech. To je jako fakt ostuda. Kdyby hrál proti druholigovému týmu někde v Molkapu, tak jako bych to asi jako pochopil. Ale hraješ proti Liberci, který chce hrát taky nahoře a v podstatě jako nepředvedli krom dvou jako velkých akcí a nějakého tlaku, který se vytvořili kolem 70. 75. minuty, tam měli nějakých 8 minut tlaku, kdy nám nepůjčili balón a měli z toho, tam byl jeden ten přímák, nějaká nebezpečná akce a Matouš Trmal si musel připsat dva zákroky, jeden tam byl docela těžký, ale v podstatě to bylo jediné, co on jako musel řešit a Boleslav byla jasně lepší, byla odhodlanější a myslím si, že i prostě tou bojovností chtěla víc prostě to vítězství. Tam Liberec pak už prostě proti 10 lidem a bránili v šesti bránili své vápno. Jo. A tam jako bylo vidět, jak se Vasil Kušej se tam chce dostat, Tomáš Ladra se tam chtějí dostat a hrozně zblokovaný střel a podobně. A pak, jak ty říkáš, nakopávali jsme to na ty vysoký hráče, poslední standardky nebo standardky jsme využívali a podobně. A myslím si, že zaslouženě bereme bod. A myslím si, že kdybychom hráli v 11 lidech, tak máme všechny tři.
To by škoda hrozně té penalty. Tam, kdyby se ta penalta využila, tak si myslím, že bychom spráskali úplně brutálně, protože ty by to museli otevřít a dostali by takový 4 kusy, si myslím. Protože, jak jsme teďka říkali, oni hráli šíleně. Do toho si myslím, že kdyby prohrávali a otevřeli to ještě víc, tak ta obrana by tam byl průchodák, protože Plechatý byl trapný. Ten tam mazal každou přihrávku, každou rozehrávku, kapitán. A no, bída. Ale ještě jsem chtěl říct něco, co jsem to asi zapomněl. No, nevím. Jdeme dál asi. Konečně, už jsme to taky dneska řekl, konečně bylo vidět, že máme z čeho brát na té lavičce, že jsme to prostě oživili. Když si to vezmu zpětně, třeba loňský rok, předloňský, tak tohle to, co jsme předvedli teďka, ten závěr, tak bychom nepředvedli, protože na to ty hráči tam nebyli. A teďka konečně se projevuje ta šíře toho kádru, kdy tam šel, já se říct, chodí tam kus za kus. Když vezmeš Javo Ladra, vezmeš Pulkra Piusův, to jsou všechno, všichni ty hráči můžou hrát základu a je to hrozně znát potom, protože přece jenom ten tým proti tobě je unavený, takže ty, když tam vlítneš čerstvě a máš tady ty kvality a tu rychlost, tak je to znát. Jo, já souhlasím, je tam vidět ta kvalita. Taky důležitý je, Marek Kulič to říkal v rozhovoru jednom, že víra, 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 a bylo vidět, že prostě Boleslav si věří, i když hráli v 10, tak furt jako se snažili hrát tu svoji hru, jako nikde nebláznili, nezahazovali balony, neodkopávali to, v podstatě furt jako se snažili být fotbaloví. Ještě bych chtěl tady jednu věc říct, že vlastně máme caplárovou past. Já si myslím, že Marek Kulič to teďka upgradeoval, protože v podstatě my jsme nedali penaltu, dostali jsme červenou kartu a stejně jsme jako vyrovnali, takže bych upgradeoval caplárovou pas na Kuličovou pas teďka, že i v 10 si to jako prostě pak dotáhneš zpátky ten výsledek, ten bod si vezmeš. Ale pojďme na hráče utkání, koho by si zvolil? Hele, až nenápadně, tak asi jsme se tak nějak shodli, že Suchomelo. Jako, napadá mě, já jsem teďka skoro okolností jsem koukal před natáčím, jsem koukal na známky, Live Sport se dělá nějaký známky a mně přijde hrozně trapný, že třeba, teď řeknu blbě, ale Marek Suchý dostane 7,2 jako jeden z nejvíc týmů, jenom protože dal góla, ale to, že vlastně on neubránil dvě standardky, tak to už tam jako zobrazení není, že jo. Zároveň Koska dostane 4, protože dostal červenou, ale že do té doby hrál dobře, nikdo nevidí, takže tohle to je takový jako, no, je to tak jako pro lidi, který tomu asi moc nerozumí. Ale zpátky k tomu hráči zápasu, jako asi mě nenapadá nikdo jiný, jako ten Suchomel vypadal fakt dobře, byl aktivní, jasně, Vasil Kušej, tak to se budeme opakovat, že jo, ačkoliv nedal penaltu, a tak byl hodně aktivní a vlastně dělal celý ten tým. Ale jestli máš ještě jiný nějaký tip? Já jsem si vypsal Suchomel, Sakala, a pak jsem tam dal i toho Máru Suchýho, který tam pak i v těch 10, kdy my už jsme, jako to bylo o ten jeden gól, tak tam vyvážel ty balony, udržel to na té polovině, sváděl tam těžký souboje. Takže jsem vypsal tyhle ty tři, protože Sakala v podstatě takový jako nevýrazný hráč do defenzívy, ten střed zálohy, ale v podstatě on tam sbíral balony, posouval to nahoru. Myslím si, že hodně, hodně povedený zápas a samozřejmě ten Suchomel, který byl vidět i právě dopředu, což pak ty ofenzivní hráči ty lepší známky získávají líp, no. A je to tak jako všude, ale právě bych ocenil i jakoby tu černou práci, tu týmovost, bojovnost usakali. A mně se líbila i ta spolupráce Suchý Karafia, kterou jsem tady zmiňoval, no. Ale já osobně bych tam dával Vstakalo nebo Suchomela v tom výběru nejlepšího hráče. Takže vyhrál Suchomel, protože pro něj si hlasoval ty. Má 2 hlasy ze 2. No, tak zápasu ještě, asi, ne, nebo? Je to, k zápasu je to všechno, jenom nám nevyšly tipy, my jsme dávali 3-1 a 2-1, tak nám to trošku nevyšlo, já jsem teda za stavu 1-0 byl furt v klidu, že mám 3-1, že to jako dopadne, pak mi to tam zkomplikovala ta červená karta a druhý gol. Ale pojďme teda na Karvinou, no. Rychlej tip jenom. Karvina teďka prohrála 3-1, ne, myslím, v Olomouci. No, tak tam vyhraje 2-0.
No, já tady mám napsáno 1-1. Já se tý Karviný bojím, vím, že se nám tam moc jako, nebo z Karviný se moc body nevozej. Podle mě doma bude Karviná jako nebezpečnější než venku. Ale furt je to nováček, nevím, no. Uvidíme, já budu opatrnější, dám 1-1. OK, tak uvidíme, jak nám to vyjde. Každopádně ještě k tomuhle si myslím, že sestava se asi trošku změní. Minimálně asi Kostka nebude hrát. A uvidíme, jestli Marek Kulič neudělá nějakou změnu. Třeba na stoperu, nevím, Polo je tam volnej furt, který ještě nenastoupil. Marek Matějovský třeba nenastoupí, protože víme, jak to bylo v loni, že vlastně Západ hrál, pak nehrál, střídalo se to. Tak uvidíme, jsem zvědavý na tu sestavu a jestli třeba půlkrát dostane šanci na úkor Jusufa, teďka třeba se to otočí. Uvidíme, uvidíme, no. Já si myslím, že nějaký změny určitě, ať už ta vynucená podle mě za Kostka, nevím, jak se to tam je, že když ta komise to uzná, jestli si to odpustí, ale myslím si, že tam nějaký změny asi budou. A to je asi k fotbalu všechno, no. My jsme ty rozhodčí bych asi nerozmazal, tam jsme to nějak tak řekli, v podstatě jako tam to bylo posuzované jako alibisticky, ať už žlutá pro Karafiáta nebo žlutá pro Ladru, pak tam v těch soubojích, kdy se strkali obě dvě strany a podobně. A to je k fotbalu všechno, takže uvidíme proti Karviní. Nicméně ještě dvě rychlé vsuvky. Florbalisti budou mít turnaj, takže bude florbal v Mladé Boleslavi, kdo chcete, můžete se jít podívat. Jsou tam zahraniční týmy, konkurence, takže uvidíme Škoda Energo Cup. A bruslaři zahajují přípravu 3.8. v Liberci a 8.8. doma s Karlovými Vary, takže už nám začíná i hokej, takže jestli bude trošku teplej než dneska, tak se můžete přijít skladit do Škoda Energo Arény. To je všechno. Odebírejte nás, sledujte na sociálních sítích, je tam Instagram, Facebook, Twitter, všude jsme aktivní, tak nás sledujte, poslouchejte, sdílejte a uvidíme se někdy příště. Mějte se. Čau. Mějte se, čau.